Přeji vám pěkný den, drazí přátelé. Děkuji vám srdečně za váš zájem o má videa, zvláště poslední video, které jsem pojala trochu jinak s náčrtem na tabuli, tak se zřejmě líbilo, neboť jsem dostala spoustu hezkých zpětných vazeb, za nich tedy děkuji. A pro mě to znamená v této práci dále pokračovat, takže jsem se rozhodla natočit další video na vysvětlení energetického systému člověka a působení vlivu těch vyšších, ať už dobrých nebo méně dobrých. Takže věřím, že se vám video líbit bude a proto budu vděčná za vaše podpory, které jsou formou odběru mého kanálu nebo hezkých komentářů. Samozřejmě nebráním se i komentářů a kritice, která je negativní pro mě, ale to k tomu patří a jsem připravená zodpovídat i tyto dotazy, takže neváhejte a klidně se otevřte těmto zprávám a informacím, je to pro dobro vlastně všech a všeho. Děkuji a ať se vám daří. Zde jsme my, jako lidská bytost, která, jak už jsem říkala v předešlém videu, je teda samozřejmě tvořena tou tělesnou stránkou, svaly, kostmi, orgány a tak dále. Ale co je nejpodstatnější, že v hrudním koši máme esenci, která je tvořena nebo vtělena z toho božství, které představuje neuvěřitelně silnou, hutnou, láskyplnou, krásnou energii, kterou teda máme všichni v sobě, je to naše duše, která si už mnohdy prošla spoustu životy, které mohly být i v jiných sférách než je planeta Země, na které pobýváme nyní, a kde jsme se naučili a učili různým zkušenostem a prožili situace, které jsou všechny zaznamenány v duši. Proto se stává, že i v tomto životě si rozpomínáme na určité momenty nebo zažíváme citově, pocitově, emočně situace natolik silné a vlastně k ním nemusíme mít ani důvod, protože si je nepamatujeme, ale zažíváme je a nechápeme proč a je třeba tyto situace, pokud se nám dějí, umět rozklíčovat nebo se minimálně o to pokoušet prací na sobě, což je práce na sobě představuje kladení si dotazů sám sobě, být k sobě upřímný a také je to komunikace s Bohem a s tím vyšším, protože díky tomu, když se otevřeme, tak jsou k nám putovány informace, které nám mohou odpovídat na věci, které potřebujeme znát pro ten vývoj zde na Zemi. Když jdeme opravdu v souladu se svou duší, věříme těm vyšším silám, a necháváme se vést, stáváme se velice stabilními a to zapříčinuje i to, že náš energetický systém se stává silnějším a silnějším a není tak propustitelný energiím, které jsou pro nás nepříznivé. Působí na nás vlivy, jak neviditelné, energetické, tak i ve formě, ku příkladu, lidí, kteří k nám přistupují
a mají na nás neblahý vliv. Když my jsme hezky stabilizovaní, máme patřičnou sebedůvěru, hodnotu, známe se, podporujeme své tělo správnou stravou, kterou potřebujeme, pohybem, tak pochopitelně takovýhle typy lidí, kteří k nám přicházejí, aby nás ku příkladu svedli z té cesty, nemají šanci nás jakkoliv ohrozit. Buď to se s nimi vlastně ani nemáme potřebu bavit a dáme je do patřičných mezí tím, že řekneme ne a oni odejdou a nemají šanci, anebo natolik cítí, že by u nás neuspěli tyto lidé, takže se s nimi vlastně de facto ani nepotkáváme, oni za námi ani nejdou. To jenom, když jsme otevřeni všemu, tak přichází samozřejmě i ty lidé negativní. Proto je důležité rozpoznávat ty síly dobré, které nám chtějí pomoci, a ty síly méně dobré, které nás chtějí svést z cesty. Ale jak říkám, čím více si sebe vážíme v tom dobrém a obklopujeme se těmi správnými lidmi a vykonáváme činnosti, které máme, tím se naše vibrace zvyšují, my jdeme nahoru, blíže k Bohu, tím se nám otevírají energetické kanálky, do nichž nám vstupují různé druhy informací s tím vyšším dobrým úmyslem. Tudíž jsme méně ohrožováni a ty špatné síly na nás de facto nemůžou. Takže to je takový základ o přijímání energií a vlivů negativních či pozitivních. A vlastně jsem tím chtěla říci, jak je neuvěřitelně důležité si věřit v to vyšší, co nás vede, protože, jak jsem říkala, je to v nás, takže když nevěříme, tím vlastně popíráme sebe a už tam nastávají bloky, které si sami vytváříme a díky nimž se nemůžeme třeba posunout výš. Takže víra, jak jsem říkala v předešlém videu, je velice důležitou hodnotou a vůbec není důležité víra v určité náboženství, protože o tom to není. Je to o té esenci, je to o těch energiích, které nás obklopují a které nás vedou. Takže dovolte mi zde skončit. Myslím si, že pro začátek, pro základní informace je to dostačující a v případě vašeho zájmu se budu těšit u dalšího mého videa, proto neváhejte a dejte mému kanálu odběr, ať vám tak neunikne žádné video. A prozatím vám přeji jen to dobré. Mějte se hezky.